Návrat z práce. Odpolední skončila. Lehce unavena se těším do postele. Přicházím k autu, odemykám, když se za mnou objeví dva muži. Jeden na mě míří pistolí, druhý má masku. Sedni si dozadu a buď ticha, pravil ten s pistolí. Dívala jsem se do hlavně pistole a bylo mi všelijak. Nastoupím do auta, vedle mě si sedl ten s maskou. Po chvilce jízdy mi dal muž cosi na obličej a to je vše, co si pamatuji. Nevím, jak dlouho jsem byla v bezvědomí a kde se nacházela již vůbec ne. Ležela jsem oblečená na posteli, připadalo mi, že jsem ve sklepě. Nade mnou bylo zamřížované okýnko. Pomalu se začínám hýbat, nic mě nebolelo, jen sladko v puse. Musel mě do sklepa někdo donést. Nejsem žádný chrastítko, tak měli se mnou určitě co dělat. Ale proč? Pojednou slyším hlas. Už je vzhůru. Museli mě odněkud pozorovat. Za chvíli přišel muž, co na mě mířil pistolí. Tak už se nám korotvička probrala. Co po mně vlastně chcete? Výkupný nedostanete a na prodej bílého masa jsem stará. Asi jsem ho pobavila, protože záchvat smíchu, který dostal, tomu nasvědčoval. Do místnosti vstoupil druhý muž, již bez masky. Vždyť ho znám, nevěřila jsem vlastním očím. Co mě vlastně chcete? Ty nevíš? Vstala jsem z postele a vrhla se na něj. Kopala, bušila do něj, co mi síly stačily. Druhý muž na mě hodil pytel a já začala ztrácet vědomí. Hodně z dálky slyším zvonění, hudbu, ze všech sil otvírám oči. Je 4:30 ráno a mě zvoní budík. Vstávám do práce. Odychnu si a jsem ráda, že to byl jenom sen.